Československá samostatná obrněná brigáda se vylodila v Normandii 25. srpna roku 1944. Zhruba o měsíc a půl později, na základě rozhodnutí polního maršála Montgomeryho, začala obléhat francouzský přístav Dunkirk. Ten tehdy bránilo 12 000 Němců pod velením fanatického viceadmirála Friedricha Frisiuse, který odmítal kapitulaci. Českoslovenští vojáci se několikrát pokusili prolomit obranu nepřítele. Nejúspěšnější byla dvojice útoků 28. října, kdy naši vojáci pronikli až 4 kilometry do hlouby německé obrany a způsobili okupantům ztráty čítající přes 100 padlých a 300 zajatých mužů. Německá posádka se vzdala až na konci války, 9. května roku 1945. Její kapitulaci přijal velitel obrněné brigády generál Alois Liška. U Dunkerku padlo dohromady 190 československých mužů.